Nejdřív bych diváky rád pozdravil, takže zdravím diváky Olomouc TV. My budeme dělat 10.12. v S-klubu křest našeho CDčka, který nám teď vychází. Lidi dostanou, co přijdou na náš koncert, tak dostanou zadarmo to naše CDčko, ať se to dostane mezi lidi. Takhle to vypadá. Vidíme to pěkně. Spolu s náma tam bude hrát skupina Kolb a skupina Segment a taky James DS tam bude, takže ve 4 to tam rozjedem. Předprodej tady na tuhletu akci máme v obuvi Hulman, což je na Denisově 19, a nebo v restauraci Bar Maroko. Předprodej je za 150, na místě bude potom vstupenka za 200, ale je fakt, že lidi dostanou ke vstupence, každý návštěvník dostane tohle CD k tomu zadarmo, takže vlastně nebude to až tak moc, nemusí ho potom schánět, nemusí si ho kupovat, uslyší to naživo poprvé od nás. To by bylo tak asi všechno.